Ahoj, tady je Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Piš, což je vlastně automatické psaní, ve kterém získáme nějakou zajímavou informaci. Já ještě použiju karty poselství květin, potom na takové doladění. Jsou to karty od Alenky Vojnovské. No a my se tedy do toho můžeme pustit. Už jsme tady nějaká poselství měli. Tak, k 10. prosinci. Tak se na to podíváme. Samozřejmě toto poselství není jenom pro 10. prosince, ale je to pro vánoční období, tedy až do následujícího piš, tedy které se objeví třeba až v příštím roce. Je to poselství, je důležité pro ty, kteří na něj kliknou v danou dobu. Vezmeme to takhle. Je to další druh nějaké náhodné věštby. Tak, já bych řekl, že to, co mělo být zapsáno, je, máme tu slovo pracovitost, láska, temnota, úděl, výdělek, kde se mi zdálo nejdůležitější ta shoda v tom děl, nesmělost, která se nám tady opakuje, rukopis, který se nám tady opakuje, država, která se nám zde opakuje, pokora. A pak tady byla vyloženě konkrétní informace pozemek, kup pozemek, tedy tato informace je pro ty, kteří právě teď se dívají a přemýšlí o koupi pozemku, takže tady mají potvrzení. Pak je tu návštěva, dělník, stavba, náhoda a rukojmí, pleť, hodiny, domácí násilí a sněď. A nevím, proč ty hodiny mi přišly spojené s tím domácím násilím a to domácí násilí s nějakou snětí. A ta sněť je výsledkem nějakého skrytého domácího násilí, které se dotýká hodin, dodržování hodin, dodržování nějakého režimu. Rukojmí a mi přišlo ve spojitosti s pletí, kde já mám své fyzické tělo jako rukojmí. Vlastně s ním tak nakládám. A pak mi chodí,
že i to domácí násilí je vlastně násilí, které vlastně já páchám sám na sobě. Tím, že se snažím dodržovat nějaké časové rozestupy, časové harmonogramy, že se snažím, aby všechno bylo na čas, aby všechno bylo tak, jak má. A sněď mi potom přijde jako nějaký výsledek, že vlastně teprve až nemoc mě může z tohohle z toho stavu, vztahu vůči sobě nějakým způsobem dostat ven. Jo, kdy vlastně rozpustím tu tvrdost, rozpustím zatvrzelost svoji vnitřní. Nesmělost, která se tady ukazuje úplně v prostředku, mi přijde jako klíčová. Nesmělost by měl být váš klíč k mnoha věcem, že dneska se moc nesmělost nenosí, jo, nebo upejpavost, ale mně chodí, že je potřeba mít víc rád své nesmělé já. A když se tady vykresluju srdce, tak je hodně zajímavé, že se nám vykresluje hodně ta citová stránka toho srdce. Tam ta ženská a ta mužská tady zůstává ukrojená. Takže toto se týká zejména právě teď mužů, posluchačů, že muži by tady měli praktikovat trošičku nesmělosti, měli by se trošičku rdít, měli by být trošičku víc stydliví a ne tak, řekněme, hamounský, mi chodí říct. Ta nesmělost se nám tady opakuje, takže je to hodně důležité a hned pod ní máme pokoru. Chodilo mi, že ten, kdo dostavuje, přestavuje, rekonstruuje, tak náhoda mu zajistí to, že se mu dostanou nějaký dělníci nebo pomocníci na stavbu a bude to skrze nějakou návštěvu. Buď návštěva dá informaci o někom, kdo může, má volno, anebo sama návštěva může pomoct. A chodí mi, že pokud zvažujete nějaký vánoční dárek, vaším vánočním dárkem může být pomoci někomu třeba na stavbě nebo při rekonstrukci. Jo, že i to může být nějakým způsobem užitečné. Pracovitost, láska, temnota, úděl, výdělek, tam mi chodí, že by bylo potřeba snížit takový ten tlak na sebe v té práci, abych se neupracoval k smrti, mi chodí říct. Já samozřejmě chápu, že musím dodržovat to, co je mojí náplní práce, ale mohu také stanovovat s láskou nějaké hranice. Jo, takže nemusím být vždycky k dispozici, když si šéf umane. Nemusím mu vždycky vyhovět, nemusím odpracovat všechny svátky, nemusím, jo, třeba když mám nějakou dovolenou, můžu si tu dovolenou užít a nemusím tam být ten, který vlastně vždycky jako skočí a udělá. Jo, že to není úděl váš, že to je možné udělat jinak. A vaší odpovědností není ta firma, vaší odpovědností je vaše vykonaná práce. Takže tady mi to zejména přijde pro pracovníky, že by neměli nést odpovědnost za vedení firmy. To není vaše práce, to je práce majitele, nebo ředitele, nebo jo, aby si zajistil pracovníky, ale když vy pracujete celý rok a máte nevybranou dovolenou, tak není vaší starostí uspokojit potřeby toho zaměstnavatele. Nechcete pracovat na Vánoce, tak řeknete ne. Mám tady nevybranou dovolenou, tak si ji vyberu. A jak to už zařídí ten šéf, že bude mít nějakého pracovníka, to není váš problém. Chodí, abyste se tam nesnažili přebírat za něj odpovědnost. Tak. A výsledná karta.
Jaro. Zlatý déšť. Takže i jaro může být tím momentem, kdy se věci dají u vás nějakým způsobem do pohybu. A ještě si to přečteme, co je tu napsáno u zlatého deště. Najít svůj životní úkol, zaujmout své místo a žít svůj vlastní životní příběh. A to je to, co jsem tam cítil hodně u té práce. Taky mám svůj život a svůj životní příběh, kterému potřebuji dát prostor. No a já se budu těšit někdy jindy naslyšenou. Mějte se krásně.